V minulém díle jste viděli. Hej, Araj! Od ní si nic brát nebudeme. Viděl jsi, jak vypadá sakra. Děkujeme, je tu hezký teplíčko. Jenom toto trošku zapáchá, paní, jako. Co jsi to řekl? Že tady zapáchá? Ne! Ty jsi taková svíčka. Spadni k zemi! Spadni! Ne. Jo. Au. Kámo, jako zahrál bych si něco, víš, jako plnový počítač. Aha. Počkej, kdo to zvoní, sakra? Počkej, A jo? že já se jdu podívat. Hej, Araj, to je ta Granny. Kurňa, volej Co cajty. budeme dělat, kámo? Volej cajty, dělej. Dobře. Volám, dobrý den, policie. Dobrý den, co potřebujete? Máme tady šílenou babičku Granny před naším barákem. O čem to mluvíte? No, tu už jedu za vámi, už jedu. Dobře. Řekni mu, že jsme v ohrožení. Říkám. Do prdele, ty už to Jsme. zamyslel. To je jedno, to je... No. Už je tady. Takhle. Chytej jí, pane. Chytej jí. Zastřelit. Hej, Ona zdrhá. vrať se. Hej, prosím vás, to je jenom nějaká babička. No mi ani běhá, dobrý den. Dobrý den. Dobré. Prosím vás, co vám může nějaká babička udělat? Je jenom planý poplach. Že... Páchá? Ne! No dobře. Ale vy Dávajte si nevíte, pozor, ona nás no. chtěla zabít, ona nás unesla, ona nás bouchla sekrou do Ale hlavy. prosím vás. Uníst, jo, no, to jasně, to vám tak budu věřit. Nashledanou. A příště mě nevolejte, ještě jsem si musel dojíst koblihy. Fakt hrozný. Naschle. Araj, ty vole, prostě, to je ta policie. Já jsem ti to říkal, oni nám No. nic neuvěřili, ale tady nešlo nic jiného, prostě ona zdrhne jak babizna plesnivá. No Ale- jo, kámo. Kámo, já nevíš, jako kam zmizel Mongo ze školy? Protože já jsem ho volal No včera právě. a on jakože mi to vůbec nezvedal. Já jsem ho tam ani neviděl, kámo, v té škole. No tak jako on tam dlouho nebyl, viď, ale jako, tak to třeba jako on má velkou absenci, tak jako třeba byl nemocný, nebo nevím. Ale jakože mi nezvedá ani telefon, jako to už je moc. To je moc, kámo, no. Co mám dělat? Myslíš, že zatím má prostě ta babizna? Podle mě možná i jo, kámo. Hej, už zapadá slunce, hej, tak půjdeme se za ní podívat? Jestli náhodou nebude ve sklepě týpek. Jo, kámo. Protože já jsem viděl, Napadne mi. na YouTubeku jsem koukal, že tady tyhle baráky mají prej sklep a takový úplně obří sklep. Takže podle mě to právě využívá na kradení těch dětí a pak je tam masakruje. Jo, kámo. Podle mě jo, hej. Hej, tak Půjde tam? až budou 2 ráno, což už by měl spát, tak pojedeme, jo? Jo, já vezmu naší pistol. Jo, tak vem. Tak Araj, už jsou konečně 3 ráno, nebo 2 ráno, teďka si už nejsem jistý, jak jsme tady dlouho chvelili. A převlíkli jsme se, takže si myslím, že už nás nepozná třeba, jakože už nebude jako atakovat tolik, víš co. Jo. Tak já bych šel. Já mám i tu z naší zbraň, kterou jsme si minule koupili, kámo, na ní. Aspoň, že tak, protože jako jinak bychom byli fakt ztracený. Jako to by bylo v háji. Hej, tak jaký je Kámo, ale plán? nesmí se ten policajt. No, plán by mě byl takovej, že někdo jim prostě zabaví a ten druhý půjde do sklepa. Jo, tak já si beru ten sklep, jo. Dobře. A jestli se to zvrtne, oba jdeme do sklepa. Tak se o tamtud nějak dostaneme, protože mám v kufru páčidlo, takže to si vezmu. A počkej, já Dobře. to parknu trošku, aby jako to neviděla. Aby nás tam kámo to... Je tam. aby nás Pojď. Počkej. Nezavře. Hele, tak Araj, ty otravuješ a já Jo. běžím do toho sklepa, jo? Jo, počkej, počkej. Tak 3, pojď. 2, 1. 1. Tak, pojď sem ty babizno! Mongo! Hello, Mongo! Jsi tu někde? Mongo! Tady ve sklepě. Mongo! Čau, Mongo! Sakra, Čau. Mongo! No, ty jsi pro mě přišel, konečně. Jo, Ah, já myslím, že jsi nemocnej. Počkej. Kámo, Mongo, pojď. nejsem, už 2 týdny jsem tady, kámo, u ní. A tohle je kdo? Kámo, to je Lukáš. No, Luky ze školy, viď? No jo, no. Tak. Tomu No, dopadlo já jsem si stejně, neměla když jsem- stát, Kámo, kdybyste nepřišli dneska, tak takhle taky dopadnu. Čau. To
ozem auto. Je tady někde. Dělej, proti to. Sakra. Dělej, Rychle, poběž pojď, do našeho auta, dělej. To má 200. Jedeme. Sakra. Jedem. Špinavá babizno. Ty No, vole, co se ti stalo, Mongis? Kámo, ona mě šlehala nějakou pálkou, nebo co to měla. No nic, tak to je konec. Tady bydlíme, jo, jen tak. Jo, když tak. Nevíš. Kámo, hustý, ty vole. Jo. A jako ona Jdeme, nás jdeme. předtím omráčila, jakoby, a bylo to úplně nepříjemný. Nás Ona taky tam- chtěla místo. Kámo, ona mi dávala nějaký jedy prostě, prášky a pak mi to rozdrtila v huby. Tak to je konec, no. Než já se potřebuji umýt obličej, jo, můžu? Jo, tak si běž Jo. v klidu. A pak přijď na No. gauč si popovídat. Tak hoši, zkusili jste to nahlásit na policii nebo něco takového. Jo, ale oni říkali, že jsme šílenci a i když viděl přesně tu babiznu před naším vchodem, tak říkal, že to je jenom prostě nějaká babizna a že jako nemůže nám nic udělat, takže jako fakt policie na nic No. nepruhy. No, No, tak nechcem tam jít znova a že bychom vyfotili prostě jak po nás jde, jakože důkazy a pak bychom to donesli na sajty. Jo, to by ale šlo. Hej, a chci říct příběh, kámo. My jsme tady s Arajem, že jo, jako minulý týden jsme šli za tou Granny, ne? A ona nás prostě jako omráčila sekrou úplně to, jako furt mám z toho jizvu na hlavě, jo. A jako Kámo, já štěstí, že, vím, no. že nás neunesla do sklepa, protože máme příška, tak jako chápeš, aspoň, že jsme prostě těžký. Krásu, a kámo, jste v pohodě? Jo, a ty nemáš nějaký příběh jako celkově jako. Já jsem ještě slyšel, že tady jako před rokem byla ještě nějaká pizzerie, jako a tam nebyl ty v tom, nebo já jsem slyšel, že tam Kámo, jo, tak to je ten první příběh, no vlastně. Já jsem měl takovýho kamaráda, jmenoval se Bartosaurus. A vlastně šli jsme spolu prostě do pizzerky jako pracovat a tam nás přepadli prostě animatronici, nevím, jestli jsi to viděl u mě na kanále, že? No jasně, no, viděl, no. A Bartosaurus je teďka jako kde? Jako, Kámo, Barto je buď v pekle nebo v nebi. Aha. tak to je škoda, no. Ale tak teďka bych šel plánovat, jak se pomstit té babizně, protože jako... Yes. Tak já bych zase počkal na noc nebo jakože na podvečer a šel bych tam, vyfotil jsem matroš a donesl Jo. to jakože OK, tak máš kameru? Doma jsem slyšel, že ty fotíš dost, tak jako jestli můžeme zajet k tobě doma, že vezmeš kameru. jo. A kámo, hlavně bych tam šel tam, jak jsem byl já, tak tam byly kostry a kámo takové věci, tak to všechno vyfotím a Jo, jasný. OK. OK. Tak jo, já se asi půjdu lehnout, jestli můžu. Nevím, kde tady máte postel. V pohodě. A dáš nám klíčky No. od domu, že bychom dali jenom pro kameru. Yes, tady máš. Jo, díky moc. Yes. Zatím čus. Tak dobrou Čau. moc, chlapa. Díky. Ale už se jakoby stmívá, takže už by se Mongo mohl zbudit jako klidně a už bychom mohli jít hezky. No tu babičku, no. Jo, na tu babiznu. Já už je zdár. A dobré ráno, Mongo. Zrovna jsme o tobě mluvili, jestli se už zbudíš. Jo. Okay. Takže máš tady tu jdem kameru, dál. Mongo? Yes, mám. Yes, dobrou. Tak, Are, Taky. máš tu zbraň ještě k tomu? Když tak, v kapse. Kdyby náhodou, jo, dobrý. Máš zbraň? Jo, jsem kupoval Jo. minulou hru. Nemíř na mě, tak kámo. Hej, kámo, Jen. klídek. Ještě nás zabaznout sajtí, kámo. Jo, no. Jedeme si. Kámo, doufám, že nám to uvěří, ti cajtíci, kámo. Taky doufám, no, když už jim to nafotíme, tak by mohli. Jestli když tam bude, kámo. No, tak jsme v hajzlu. A co se dá dělat? Počkejte, Tak jdeme tam. je to tady vyfotím všude. Jo, ona není doma, cože? Poprvé. Tak pojďte to Jo, fotit tam. do toho sklepa, běžte to fotit do toho sklepa. Já to tady vyfotím aj jakože zevnitřku. Jo. Já ti budu svítit, Araj. Pojď, kde jsme našli Limonga. Pojď. Pojď sem. Tady. Máme to tady na foť. No tak to jo, fotím. No posvítím tě na to.
Je tu kostru hlavně. No. Lukáši, proč? No dobrý. Ještě ten obraz, kam a tu postel. Jo, tak to, jo, dobrý. Dobré. Máš pravdu. Mám to. A rychle Jdeme. chlapi, než se vrátí z toho nákupu. Já to tady Jo, ještě jdeme. vyfotím obrovský sklad. Ještě je bobří. Ale kluci, já jdu hlídat nahoru, jo, tak si tam s tím dole foťte a podle toho se rozhodnu. Jo. Je černý mužík. Zatím někde nikdo, chlapi. Zatím dobrý. Jenom chlapi, já si povím, že ona Tady byla je. třeba jenom na nějakém nákupu, takže za chvíli přijede. Což jako by bylo v háji, docela. Že Jo, ona no. uvidí naše auto, No, se zaparkovat podle mě se živí s těch mrtvolkami. No, to jak se nedělá, tak nějakou omáčičku na ně, víte, třeba. Ne. Máte to, kluci? Že ona Yes. zatím nikde nikdo zatím. Jo, kámo. To je dobrý. Tak chlapi, já už tady nechci Jebe- být ani vteřinu. Já z toho dostávám flashbacky, to je hrozný. Jo, kámo. Nastupujte, Pojď, dělejte. Já to ještě vyfotím zvenku, ať vy jo. Jo, ať vědí, jaký je to barák. Já tím s tím vyjedu. Pojď. Já s můžem. Dobrý, pojď. Jdeme na to. Snad tady nikde nebude po cestě, se ti nepotkáme. Vezmu to na schvál dlužší cestou, jako kluci, abychom náhodou jako jí někde nepotkali. Ok. Protože to by bylo nepříjemný. Kámo, tady jsou nějací lidi v noci, ty krása. To jsou nějaký divný lidi, se tady nějak objevili, jen tak úplně divný. No. Měli bychom se přestěhovat taky Tak někdy. dobrý chlapi. Máme ty záznamy, teďka bych se šel vyspat, protože tam budou takový ty policajti, co už jenom žerou donut a nic nedělají. A šel bych jim to předat. Tak ráno, chceš tam jít ráno nebo už teďka? Ráno bych tam šel až jako. Ok. Tak Jo. chlapi, já klidně si vezmu gauč, vy klidně běžte do manželský. Já se budu dívat na Španělsko, na fotbal. Ok, tak my se dáme vyspat, Sara. Jo. Ok, zdar. To je dobrou. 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 A mě ten případ nedá spát, sakra, je furt noc. Araj, stávej. Mongo. Zdar, hoši. Jdeme na tu Jste se policii spolu? teďka. Mě to nedá vůbec spát, jako. Ok. Tak pojď. Jdeme. Hoši, můžu sedět teďka na sedačce, ale už tam nechci sedět. Však nemáš řidičák, Araj, sakra. Vylez z toho místa. A jo, počkej, Tam není já čas na nemám vtipy. řidiča. Hej, kamo, bude ti tam No. foukat na prdel, tak si připrav. Jo, to je nejlepší. Tak, chlapi, počkejte. Jsem furt trošku rozespal, jo, takže když tak promiňte, kluci, jo. Kámo, hej. Ty jak moc nevypadá, že máš řidičák. Ale však já jsem rozespalý. Jo, ale mě to tu furt Jo. pracuje, tak aspoň, že tak. Dobrý den, Co jsi- pane, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Takže proč jste tady? No, nás tady s Arajem skoro zabila taková babizna. A my jsme u ní ve sklepě našli mrtvolu, unesla tady Monga. A váš kolega nám to nevěřil, takže teďka už máme dokonce i fotky, takže nám musíte už věřit. Pane, vy mě znáte, ne z YouTube, vy mě určitě znáte. Neznám. No, jak to Já znáte? absolutně YouTube nesleduji, takže nevím. Postepře. No to je jedno, prostě nás unesla tady Arajovi, udělala jizvu na hlavě a jak se mu taky. Aha. Takže nechci Takže- máme fotky. Dobře, ukažte je. Tak tady to máte. No, děkuju. Víte co, pojďte se mnou, no? Dobře. Tak jo. To je zase... Já, tak. Podívám se tady na to. Dobře. Ale No, takže... No, tak povídejte. my jsme ještě zjistili, že ona ta babizna si utekla z města, takže asi už ji nemůžete zabásnout úplně. Aha. Takže co teďka čekáte, abych udělal? Vyslal hlídky po Jo. celé zemi?
Ne, po celém Brookhavenu. Protože ona se tady někde plně bude schovávat. Kvůli jedné babě zněl. Jo, tak dostala nás chtěla zabít s Arajem a Mongem. Tak jako, Tak málem vzala 3 životy, pane, Jo, no. tak pane, jako to musíte třeba- prostě došetřit, ne? Nejsem si úplně jistý, jestli tohle je dost dokumentů. pane, Jestli je tohle dost Tam jako... vidíte tu mrtvolu doslova. A co když se to mohli třeba sfalšovat? Co když teďka jen děláte srandu pozdě takhle večer? pane, dáme Prosím, vám myslíte, za to že koblihy. to děláme? Koblihy za to dostanete. Dobře, no, to zní dobře, no, takže... No, vidíte. A jak to dopadlo? Dobrý, tak já se podívám na jednu takovou věcičku. Tak pojďte, Kde to je? běžte. Tady, Hej, chlapi, ty vole. Ti policajti jsou tak lehce uplatnitelný, že to je jako šílený. No, to jo. Kámo. No ta Granny třeba upekla kuchýsky. Jo, tak takhle to vypadá ta banka, hustý. ne, jděte pryč, tohle tady nemáte být. Pardon. A Zmizte. Vy jste tak nás už víme, zavřel, co- ale co- otevřete nám, sakra. Dobrý, děkujeme. Necháme ho pracovat. Dobře, no. Necháme ho pracovat, Zase ale klídek. pak jinak nebudou koblížky. A Ano. pojďte pryč, chlapi, uvidíme to, že se v novinách No, večer. jestli se to nazar, stane. nazar. No skoro. Kamo, ti sajti nikdy nic nevyřeší. No to je hrozný, no. Ale To jde se stejně pro bylo i koblížky. s tou pizzerkou, taky jsme tam šli na sajty a nic. Jo. No. To je úplně hrozný. Proč houkají sirény, chlapi? Že vyšel něco řešit konečně? Ten člověk? No už ne. Joši, měli byste jít nakoupit, kamo, nic tam nemáte v té lednici. Jsou tam už jenom sladkosti, no hodilo by se nám nějaký rajče okurka. Hej, tak já pojedu, kluci, tak já půjdu. Tak Ok, jo. ok. Tak zatím čau, čau. Jo, tak užívejte si, Čau. čus, kluci. Čus, čus. Po 3 hodinách. Tam nechcem tam jít, se podívat do toho obchodu, že jestli tam ještě není. Jo, pojď tam. Tak ho jdem. Tam doběhnem. Ono, jo, Nemáme jo. sice auto, To je jedno, víš co. doběhnem. A mám jako, že on už tam je tak 3 hodiny, tak mně to přijde docela divný, že jakože co by dělal kam tak dlouho, prostě v malé samošce. No právě. Kde vůbec ten obchodák? Tamhle je jeho, jo? A tamhle je jeho auto. A jo, počkej, tak, že by tam ještě fakt byl? Nebo v autě není? A dobrý den. Kam on tady není. Pane, neviděl jste tady našeho kamaráda? Byl takový menší, takový střední postavy. Zelený triko. Jo. No, ten tu byl a šel si koupit jenom banán a pak šel někam, no a to jsem nedal moc pozor, to jsem si už papkal svůj oběd. Jo, tak děkujem. Aha. Tak jdem, naschle. Jo, tak naschle. Kamo, co když je byla Granny zase?